vychovatele. Bohužel i vězeňství dosáhly praktiky ODS omezování tabulek za každou cenu, bez ohledu na stav věcí. Věznice mi umožnila svobodnou realizaci, kterou bych v současném školství hledal jen velmi těžce, včetně dalšího sebevzdělávání a odborných výcviků. Loni jsem byl jmenován členem poradního orgánu psychologického pracoviště Generálního ředitelství vězeňské služby České republiky. Pokud jde o mou politickou činnost, prvotním impulzem, který mě osobně do politiky a nakonec i do řad KSČM přivedl, bylo zbavilé bombardování Jugoslávie, země nám nejbližší, na němž se hanebně podílela tehdejší sociálně demokratická vláda otevřením vzdušného prostoru. Následoval útok a okupace Iráku. K tomu jsem již nehodlal mlčet a kromě vystoupení v pořadu Kotel jsem navrhl rezoluci proti připravované válce v Iráku. Tuto rezoluci městské zastupitelstvo v Orlové týden před zahájením agrese Spojených států schválilo. Rezoluce města Orlová odmítala připravovaný útok na Irák a účast České republiky na něm. Bohužel byla v České republice jediná. Příjezd George Bushe jsem okořenil podáním trestního oznámení, neboť jsem až dosud přesvědčen, že masový vrah nemá na Pražském hradě co pohledávat. Mimochodem návštěva světového četníka názorně svrhla závoj iluzí o České republice jako svobodném a právním státě. Protesty proti válce a bída české politiky mě přivedly až ke vstupu do naší strany. K němuž došlo 5. května roku 2005. Ve straně jsem brzy pochopil, že aktivita sama od sebe nepřijde. Proto jsem se rozhodl stát aktivním členem, a to jak v předvolebním období, tak i v dalších činnostech, z nichž bych zejména vyzdvihl boj proti umístění americké vojenské základny v České republice. Jsem předsedou nymburské pobočky Společnosti Česko-kubánského přátelství. Loni na jaře jsem byl jmenován středočeským koordinátorem Komise mládeže poradního orgánu UV a v Milovicích pracuji v Městské komisi pro mládež, sport a školství. Musím dodat, že druhým rokem nyní zakončuju i VUML, který se už nemenuje VUML, jmenuje se jinak Krajská univerzita mladých, nebo Sobotní univerzita, pardon. Tak, moje aktivita mě přivedla před nový stranický úkol. Tak osobně chápu řadu nominací, za niž všem srdečně děkuji. A proč vlastně kandiduju do toho ústředního výboru? Protože chci dál pracovat pro stranu, dál obhajovat ideje socialismu mezi lidmi. Myslím si, že receptem, jak uspět, není být volební stranou. Základem úspěchu je práce mezi lidmi, s lidmi, pro lidi, práce v odborech, práce s občanskými organizacemi, zkrátka být těmi, na niž se lidé mohou obrátit o pomoc, být stranou aktivní, akční a lidem srozumitelnou. Abychom bojovali nikoli o svoje, ale o jejich zájmy, kterými jsou principy naší politiky. Jaké to jsou principy, jak já je osobně chápu? Především takto. Cílem naší politiky nemůžou být peníze, nejsou to peníze. Cílem naší politiky jsou lidé. Základem státu není kapitál, ale rodina. Předmětem naší politiky jsou zájmy občanů této země, nikoli zájmy finančních skupin. Chceme trvalý podíl občanů na správě státu, nikoli jednou za 4 roky ve zmanipulovaných volbách. Obsahem naší politiky není demagogie a korupce, ale upřímná snaha vytvořit stát, který bude oporou svých občanů. To je dle mého názoru nutno vtlouct lidem do hlavy a pokud pochopíme, že svět se netočí kolem zasedání našich stranických orgánů, ale naopak, že my musíme být schopni pružně reagovat, tak podobně jako v případě Ficova Smeru na Slovensku nebude dlouho trvat a budeme aspirovat na lídra české politiky. Předpokladů proto máme dost, práce před sebou však mnoho. Takový je můj volební program na člena ústředního výboru KSČM. V případě kandidatury do krajského zastupitelstva nejsem lovcem funkcí a představuji před vás, abyste mě a ostatní kandidáty seřadili podle schopností oslovit voliče a podle toho, jakou odborností posílíme náš klub na zastupitelstvu. Nezamkujete lidi, ale určujete pořadí kandidátů strany do voleb. Já osobně vám mohu slíbit, že udělám vše proto, aby ODS ztratila možnost ovládat tento náš krásný středočeský kraj po podzimních volbách. Dost bylo Bendla, dost bylo jeho špinavých praktik. Člověk, který zneuctí Národní památník na Vítkově soukromou diskotékou, nemá již z tohoto důvodu v hejtmanském křesle co pohledávat. Z jeho praktik bych uvedl následující. Ku příkladu jmenování 16 euromanažerů placených z našich daní pro čerpání evropských peněz. Kam si myslíte, že tito manažeři šli? Samozřejmě se obloukem vyhnuli levicovým oblastem. To je nejen nekorektní, to je přímo sprostota. O zdravotnictví je darmo hovořit. Případ nymburské nemocnice hovoří za vše. Zdravotnictví to přece není pouze pro multimilionáře z pražských satelitů. Dále jsem proti bezkoncepčnímu zadlužování krajského rozpočtu.
Domnívám se, že 17 miliard, kterými krajský rozpočet disponuje, je dostatečná suma, aby se při jejím hospodárném využití dostalo na priority, které trápí každého z nás. Zejména silnice 2. a 3. třídy, střední, zejména technické školství a samozřejmě na fungující síť zdravotnických zařízení. Přijďte proto všichni k volbám, zdůrazněte u svých blízkých na veřejnosti, že podceňovat krajské volby je chyba, která prospěje jen těm mocným. Uvědomte si, že lidé z milionářských čtvrtí tam své hlasy hodí vždy. Jaké silnice pak vedou k jejich domovům a jaké vedou k našim? Myslím si, že je na čase to změnit. Myslím si, že je na čase vrátit lidskost do politiky. Věřím, že společně přebarvíme politickou mapu středních Čech. Spolu s lidmi pro lidi, práce nás čeká víc než dost. Tak vzhůru do toho. Děkuji vám za pozornost.